Na obecním úřadě v Bolaticích se sešlo několik starostů Hlučínska, ale i Polska, kteří se zabývali společným projektem pana Martina Hiltavského z Bělé, který by se měl týkat volnočasových aktivit mládeže a seniorů. Setkal jsem se dneska se starosty zastupiteli obcí České a Polské republiky, abych představil nový projekt Pražské ambasády, což by mělo být občanské sdružení na podporu rozvoje volnočasových aktivit tady na Hlučínsku. Tento nápad se setkal s velkým zájmem ze strany starostů. Ta myšlenka nás velmi oslovila, protože na Hlučínsku chybí taková organizace, která by se věnovala v celém tom regionu tady té práci s mládeží i věnovala se i charitativní činnosti, tak jsme přivítali tu myšlenku a teď právě ji projednáváme. Z jednání mám pocit super, jsem nadšený z něho, jelikož vyslovili všichni starostové podporu a za což jim děkuji a přislíbili spolupráci v následujícím období. Projekt by měl obsahovat mnoho aktivit z různých oblastí. Připravuje i některé projekty, které budou zapojovat veřejnost do takového společného dění, do soutěžení, poznávání. Připravují společné zájezdy po Hlučínsku i na polském pohraničí. Připravují i olympiády pro školy, připravují i soutěže pro rodiny s dětmi a mají výbornou zkušenost s letními tábory. Pražská ambasáda je zatím v začátcích. Tento projekt však má velké ambice a přinese mnoho radosti velkému množství lidí. Já mu strašně moc fandím panu Hiltavskému i jeho týmu a věřím, že se mu podaří realizovat ty jeho myšlenky a věřím, že se nám podaří i získat sponzory pro financování tady aktivit tohoto sdružení. Z Bolatic Markéta Jeníková.